Budu číst z Lukáše 24. kapitoly 12. až 27. verš. Petr však vstal a rozběhl se ke hrobu. Když se naklonil dovnitř, spatřil tam jen plátna. Vrátil se tedy domů v údivu nad tím, co se stalo. Téhož dne se dva z nich vydali do vesnice jménem Emauzi, vzdálené od Jeruzaléma 60 honů, a povídali si o všem, co se stalo. Zatímco si povídali a probírali to, sám Ježíš se přiblížil a připojil se k ním. Něco však bránilo jejich očím, aby ho poznali. Ježíš se jich zeptal, o čem si to cestou povídáte, že jste tak smutní? Jeden z nich jménem Kleofáš mu odpověděl, ty jsi snad jediný návštěvník Jeruzaléma, který neví o tom, co se tam v těchto dnech stalo. O čem? Zeptal se jich. O Ježíši Nazareckém, odvětili. Byl to prorok mocný ve skutcích i slovech před Bohem i především lidem. Vrchní kněží a naši vůdcové ho vydali, aby byl odsouzen k smrti, a nechali ho ukřižovat. My jsme ale doufali, že to je on, kdo má vykoupit Izrael. Navíc je to už třetí den, co se to všechno stalo. Také nás překvapily některé z našich žen. Ráno byly u hrobu a nenašli jeho tělo. Pak přišli a říkali, že dokonce měli vidění. Anděle jim prý řekli, že žije. Někteří z našich šli ke hrobu a našli všechno tak, jak to ženy vyprávěly, ale jeho neviděli. Tehdy jim řekl, jak jste nechápaví, jak je vám zatěžko věřit všemu, co pověděli proroci. Co pak to všechno nemusel Mesiáš vytrpět, než vejde do své slávy? Počínaje Mojžíšem a všemi proroky, jim pak vykládal, co o něm bylo napsáno ve všech písmech. Jsem rád, že můžeme dnes s Boží milostí otevírat Boží slovo. Text, který jsme četli, je z Lukášova evangelia 24. kapitoly. Já prosím, abyste si tuto kapitolu našli, protože se k ní budeme v průběhu vracet. Pár dnů před událostí, která je tady popisována, prožívali učedníci euforii, protože Ježíš slavnostně výjížděl do Jeruzaléma a oni byli nadšení tím, jak je přivítán davem, jak už konečně se naplní všechny představy a sny, které s ním měli nejenom oni, ale mnozí z Izraele, protože v té době bylo v Izraeli silné mesiánské hnutí, lidé očekávali mesiáše, očekávali osvobození nebo vysvobození z vlivu římské říše. Pak se ale stalo něco, s čím nepočítali. Ten, ve kterého doufali, kterého viděli už na trůnu, visí na kříži, zavržený většinou Izraele, byl pochován, zázrak se nestal. Ten, kvůli kterému se Matouš vzdal výhodného biznisu, kvůli kterému Petr a Jan opustili rybářskou živnost, ten, na jehož výsloní se více jak 3,5 roku vyhřívali, byl pověšen na kříž. Rozčarování nad tím, co se stalo, jdou do Emaus a vypráví si v tom příběhu, jak jsme četli, to, co se dělo, co si představovali, jak to všechno nakonec dopadlo. Jejich víra je silně otřesena a dnes bychom pro tento stav použili termín, který jsem dal do názvu tohoto kázání. Krize víry. Prožívali jste někdy zklamání z výsledku svého očekávání? Něco jste si představovali, něčemu jste pevně věřili, něco jste skálopevně doufali a výsledek? Vaše víra prožívá zklamání, rozčarování a pokud je to dlouhodobý a setrvalý stav, říkáme, že prožíváme krizi víry. Všechno je to jinak. Je tady někdo, komu se to nepřihodilo v životě? Že by ho poslal domů. V příběhu je několik znaků takové krize. Teď si prosím najděte skutečně tu 24. kapitolu a sledujme to společně. V 17. verši 24. kapitoly.
Ježíš se jich ptá, o čem to rozmlouváte, a je tady napsáno. Oni zůstali stát plní zármutku. Všechno se sesypalo. Je to všechno jinak. Nejsou schopni o něčem přemýšlet víc, protože je to trápí. Plní zármutku. Verš 18. To je typický příklad. Jeden z nich jménem Kleofáš mu odpověděl, ty jsi snad jediný z Jeruzaléma, který neví, co se v těch dnech stalo. Já věřím tomu, že ta událost skutečně byla silná a mocná, ale že by Ježíš předstíraný, že neví, o co jde, byl jediný, který neví, co se stalo, to si myslím, že zase tam bylo tolik lidí v té době, zvláště svátku, že to těch lidí nevědělo víc. Ale to je typický příznak toho, když něco prožíváme. Je to tak velké, že se to dotýká celého světa. Můj problém se musí dotýkat naprosto všech, protože přesahuje můj život a já jsem pouze obětí toho všeho, co se stalo. Je to tak výjimečné. Když je to hlavní problém učedníků, musí to být hlavní problém okolí. Verš 19. a 20. Prostě ten popis toho, co je, teď mu to říkají, no jak ten Ježíš Nazarecký, ten prorok mocný slovem a skutkem, ten, který byl tak velký a naši kněží ho vydali, byl odsouzen a ukřižovali ho, prostě mozek to nebere. Mocný slovem, skutkem, všichni za ním šli, všichni, celý Izrael, rozumí, všichni. A najednou ho tady pár lidí ukřižuje, vydají ho Pilátovi, všechno je jinak. Verš 21. A my jsme doufali. Tady je ta podstata. My jsme očekávali, my jsme věřili, my jsme předpokládali, že to bude. A ono to je jinak. A verš 22. A ono je to zase všechno jinak, protože zase některé ženy ještě do toho vnesly další zmatek. No a teď jak se v tom vyznat. Paní Elizabeth Kübler-Rossová popsala jakési důsledky prožívání krize v životě člověka nebo traumatu. Ona původně popisovala to, jak člověk prožívá sdělení o tom, že zemře, ale potom později se tento model začal používat i pro jiné události. A myslím, že ho tady klasicky můžeme vidět. Ona říká, že člověk, který se dozví zprávu, která je pro něho nepochopitelná, těžká, nepřijatelná, nebo spíš nepřijatelná, se stává pro něho v prvé řadě nepochopitelnou. Nejdřív ji odmítá. Pak tom se snaží nějakým způsobem se z toho dostat, snaží se možná hledat i nějaké viníky v celé té záležitosti, až postupně se dostane na jakési dno, ze kterého nevidí ani dopředu, ani dozadu. Nevidí žádnou perspektivu. Říkáme tomu depresivní dolík. Jednou jsem vám ho tady maloval při jedné z přednášek. My to vidíme i v příběhu z učedníků. Nejsou schopni to pochopit, popírají to, nejsou schopni se v tom vyznat, hledají vinu, hledají řešení, nevidí východisko. Nedávno byla v Praze v našem prostředí konference Životní krize. Potom po té konferenci nebo v té druhé části konference byly vytvořeny pracovní skupiny, kde se mělo mluvit o různých krizích, do kterých se člověk dostává. A já jsem dostal za úkol ještě s bratrem Svrčkem, abych nějak moderoval skupinu, která se bude zabývat krizí víry. Takže to, co tam vzniklo v té pracovní skupině, jsem považoval za docela solidní výpověď, protože tam se sešlo nejvíce lidí v té naší skupině. Byla to nejsilnější skupina, protože asi každý z nás někdy prožil, co to je krize víry. A tak jsem se rozhodl některé ty myšlenky z této pracovní skupiny použít ve dvou kázáních. Takže předesílám, koupil jsem. Není to z toho, že bych to tam jenom našel, ale vytvořili to účastníci
pracovní skupiny na konferenci krize života. Jaké máme představy o tom, jak by to v našem životě jako věřících lidí mělo vypadat? Máme různé představy. Máme představy o Bohu. A někdy právě naše představy jsou to, jak to tady učedníci vyjádřili, my jsme si mysleli, my jsme doufali. Právě naše představy někdy jsou důvodem a příčinou toho, že prožíváme krizi. Jakou máme představu někdy o Bohu? Je přece jasné, že Bůh to takto nenechá v mém životě. Najdeme si vhodné texty z Bible, vhodné žalmy. Kdyby jich padlo po tvém boku a po levici tvé a po pravici tvé, Bůh to tak nenechá. Nebo jsme u někoho na návštěvě, u nemocného a říkáme, no rozhodně Pán Bůh se k tobě přizná. Přece věříš v toho Boha, který to dokáže a zvládne. Spolehni se. Pevně věřím, že Pán Bůh zasáhne některé z našich výroků. A výsledek? Mnohdy neudělá, nechá a nezasáhne. A já? Najednou jsem se zklamal. V čem? V Bohu nebo ve svých představách? V toho, jak Boha popisuje Bible, nebo jak jsem ho chtěl mít? Nebo představy o modlitbě. Když se za to budeme modlit, tak se tak stane. V jednom případě jsem slyšel jiný obraz. Když se nás sejde víc, tak se tak stane. A když se nás bude modlit opravdu hodně, tak není možné, že by to Pán Bůh neudělal. Modlitba jako nástroj k dosažení velkých cílů. Před několika týdny jsme měli v nemocnici rozhovor s jedním člověkem, který se rozhodl, že bude do nemocnice chodit uzdravovat, bude tam lepší jak všichni lékaři a že se prostě za lidi pomodlí a tím pádem to bude vyřešeno. A on přesně takhle představil modlitbu. Modlitba to je přece ten nástroj, který nám Pán Bůh dal, aby když se za toho člověka budeme modlit, on doslova řekl, já prohlásím, rakovino, odejdi pryč, co jí zbude, než odejít. Přece se za to modlím. A výsledek? Kdo z nás nezná, že se modlíme a máme pocit, že naše modlitby končí někde u stropu místnosti, ve které se modlíme. A voláme, ono se nám to vrací nazpátek, nic se neděje, jako by Bůh mlčel. Někdo vypráví zkušenosti o tom, co se stalo v jeho životě, v životě jiných, jak se modlil a Pán Bůh zasáhl a doběhal na autobus a pomodlil se a ten autobus měl malé zpoždění. Získáme pocit, že Boží moc končí u zastavování autobusů, protože v mém životě, když šlo o zdraví a o život, tak se nic nestalo. Čemu je modlitba? Autobusem stihnul a dítě mi zemřelo. A nebo jiné představy. Představy o církvi. Církev to je co? To je společenství Božího lidu a to tedy znamená, že církev je, když jsme možná poprvé přišli do společenství církve, tak nám církev připadala jako to, konečně tady se mají všichni rádi. Představa, že v církvi vždycky najdu pochopení, anebo že všechna rozhodnutí církve jsou stoprocentně vedena Duchem Svatým. Vždyť se přece ti bratři za všechno modlí. A výsledek? Někdy tvrdé zjištění, že v církvi jsou jen lidé, očekáváme pochopení a někdy se setkáme s obviněním. Někdy očekáváme, že by někdo vedle nás mohl být, že by nás mohl podržet za ruku, že by nám mohl říct, pojďme se za to modlit a můžeme se cítit opuštění. A za mnohými rozhodnutími nacházíme spíše rozhodnutí lidí, než rozhodnutí Boží. A výsledek?
Malomyslnost, opuštěnost, osamocenost a někdy výrok. Vždyť to je vlastně stejné společenství jako všechny ostatní. A účastníci konference tam přidali ještě jednu krizi z představ, a to je představa o naší dokonalosti. Jak to má být? Čím jsem déle křesťanem, tím bych měl být jaký? Lepší. Protože čím déle čtu Bibli, čím déle se modlím, čím déle chodím do shromáždění, tak bych měl být dokonalejší. A dokonce jsou různé směry v církvi, které představují dokonalost jako cíl, ke které bychom měli spět. A výsledek? Dívám se někdy na sebe. No, kdyby mě tak nikdo radši neviděl, že? A krize? Já takhle nemohu být spasený. Je to stejně všechno marné. A těch krizí by mohlo být mnohem víc. Možná, že by stálo za to se zmínit také o krizi jednoho slova, které bylo vlastní adventistům. Slovo, které se váže ke konci Bible. Jistě přijdu brzo. Známe, jak se vyvíjel vztah církve adventistů k druhému příchodu. Byla doba, kdy se všichni očekávali, že to bude tak brzo. Já už jsem se neměl oženit. Podle představ zboru a lidí v tom zboru, ve kterém jsem vyrůstal. Příští měsíc, když Pán Bůh dá, nastupuji do důchodu. Krize termínu brzy. Co je to? Brzy přijdu. A tak dál. Co z toho vyvodit? Vyvodit z toho, že Bůh není, že modlice je zbytečné, že církev je špatná a k ničemu, že nemá smysl se v životě o nic snažit, že se Kristus nevrátí, už tomu nevěříme. Tohle to z toho vyvodit? Asi ne. Není problém v tom, že někdy spíše věříme více než pravdě a Bibli našim představám? Z čeho vycházíme, když tvrdíme nebo si přejeme, že Bůh vždycky zasáhne? Z Bible nebo ze svého přání? No, v Bibli to nikde takhle nepřečtu. Ale samozřejmě, že si přeju, abych já mohl být aspoň v této chvíli tím pupkem toho světa, kolem kterého se to všechno bude točit. A Pán Bůh to všechno udělal. Podobně s modlitbou. Pořád se setkávám s tím, že modlitba je nástrojem k dosažení našich cílů. A když se budeme modlit, jak už jsem o tom říkal, a více modlit, tak to bude. Prostě tu 10 korun do toho automatu hodíme, jak já často říkám, a vypadne kafe, protože musí to takhle fungovat. Zatímco stále víc docházím k poznání a k názoru, že modlitba to vlastně je, hlavní význam té modlitby je v tom stišení před Bohem. V tom daní prostoru Pánu Bohu, aby nás oslovil. Možná ne ani tak v tom mluvení, jako v tom očekávání, v tom sklidnění, v tom vyprázdnění se. Já Pánu Bohu neargumentuji, netvrdím, nežebroním, ale chci slyšet, zaslechnout ten hlas Boží vůle, abych mu uvěřil a přijal ho a podle toho žil. A církev? Církev, bratři a sestry, nikdy v minulosti nebyla skladištěm svatých. Když budete číst celý starý zákon o příběhu izraelské církve a skutky apoštolů, jenom si počtěte. A epištoly, které píše apoštol Pavel, když tam musí do toho Korintu to srovnávat v hlavě, nikdy to nebylo bez chyb a nikdy to nebylo dokonalé. Ale není to tak dobře? Vždyť právě díky nedokonalosti církve je prostor v církvi pro nedokonalého vůrsta. Vždyť to je vlastně dobře, že to společenství lidí není dokonalé, protože v tom nedokonalém je i prostor pro tebe. Protože žádný z nás nejsme dokonalý, a to už jsme u toho posledního. Kdyby byla dokonalost podmínkou vstupu do Božího království, tak to zabalím hned. Jak zjišťují, všechna kázání lidí, kteří tvrdí o tom,
že máme být dokonalí, nejsou ničím jiným než zastíracím manévrem jejich vlastní nedokonalosti. A stejně jako o církvi. Není úžasné, že mě nedokonalého, slabého a chatrného Bůh miluje a i navzdory mé nedokonalosti mě chce přivést do svého království? V podstatě se dá říct, že některé krize jsou užitečné. Víte proč? V prvé řadě o ty, teď myslím, které vznikly na základě našich představ. Víte, proč jsou užitečné? Protože nám pomáhají se našich iluzí zbavovat. Protože nás vlastně očišťují od toho, co nemá žádný základ. Přiznejme si, iluzím se a představám se dobře věří. To je tak krásné, když máme představu o tom, jak to bude vypadat v tom životě víry. Ale stejně i jak to bude vypadat v těch vztazích našich. Protože máme, často mladí lidé mají iluze o životě. Pak se diví. O církvi v prvním setkání. A pak se divíme. A když dojde ke střetu s pravdou, tak zjišťujeme, že pravda bolí. V církvi se v minulosti i v přítomnosti objevovaly postoje a názory, které nemají opodstatnění v Biblii, ale jejich častým opakováním se také často staly pravdou. Když vzpomenu na moje diskuze, které jsem někdy mýval s tatínkem, který říkal, že církev se pozná podle toho, toho a toho. A vždycky tam byl drdůlek a sukně patřičně dlouhé a podobně. Protože představa o tom, jak to má být, byla tak silná, že to je přece pravda, je to jasná pravda. A pak ve střetu s realitou najednou prožijeme krizi, že to je jinak, ale ona, ta krize, je očišťující. Protože nás očistí od toho, že znakem pravé církvi není ani tak to, co mám na sobě, jak je to, jaký jsem uvnitř. Ježíš přece mockrát mluvil o tom, že i ten hrob může být navenek zbílený, ale ve skutečnosti vevnitř bude úplně jiný. Podstata obrácení je v prvé řadě v tom, co se ve mně odehraje. A připustit tuto skutečnost a přestat měřit podle vnějších znaků, to také není jednoduché. A tak se vám také trochu způsobil dnes krizi i já. Po dlouhé době mám kázání, kde jste očekávali možná, že tady něco bude, a ono tady nic není. Chci tím demonstrovat, že prostě když něco očekáváme, že je vždycky, a pak to není, můžeme prožít nějaké zklamání. Ale zklamání v čem? V obsahu anebo v té formě? V očekávání anebo ve skutečnosti? Burz vždycky tam něco má, ne? Není to to, že se dneska nepřipravil? To jsou znaky, jak nám najednou něco v našem životě je nabouráno, něco, co vždycky bylo, vždycky patřilo, a najednou je to jinak. Paní Kibler-Rossová ale říká, že v té krizi to nikdy nekončí. Z té krize je východisko. Jaká je cesta z tohoto typu duchovní krize? Příběh učedníků na cestě do Emaus nekončí v traumatu. Znovu si najděte 24. kapitolu Lukášova evangelia a je tam krásně několik odpovědí. V prvé řadě verš 15. Jak tu svou krizi ve své řeči probírali, připojil se k ním sám Ježíš a šel s nimi. Přátelé, to je první krásné sdělení. Ježíš nás nikdy v tom problému nenechal. On jde vedle nich, i když oni nevěděli, že jde vedle nich on. Byli tak zabráni do rozhovoru, že ani nespozorovali, že se k ním někdo přidal.
Verš 16. říká, něco jako by bránilo jejich očím. Jiný překlad říká, jako kdyby měli mlhu před očima. Prostě byli tak zabráni v těch svých problémech, že neviděli pravdu. Takhle to je s těmi našimi krizemi. My jsme tak zabráni do těch našich problémů a těžkostí, že nejsme schopni pro ty problémy a pro ty těžkosti a pro vlastní vidění věcí, hlavně tedy to druhé, pro vlastní vidění věcí nejsme schopni vidět celou tu podstatu. Verš 17. Tak se s nimi dává do řeči. O čem to spolu rozmlouváte, se jich ptám. Důležitý je ten způsob. Ježíš ty učedníky v krizi nekárá, ale on se jich ptá, tak mi to řekněte, co prožíváte, co je to složité. Proč jste tak smutní? O čem to mluvíte? On to neví. No on to dobře ví. Mohl je začít klidně poučovat. Mohl je dokonce odsoudit, ale on je ani neodsuzuje. A v té první chvíli ani nepoučí je. A to je důležité. Možná důležité pro nás, když se setkáváme s lidmi, kteří prožívají nějaké své krize. Více naslouchejte, než raďte. Čím víc radíme, tím více říkáme, že nerozumíme. A čím víc poskytujeme moudrých informací, tím více sdělujeme, že vlastně nechceme naslouchat. Že sebe chceme pouze slyšet. A o tom to není. Ježíš nechá je mluvit. A až se vymluví, až mu řeknou celý ten problém toho svého stesku, ty jsi snad jediný, který o tom neví a teď mu to všechno povypráví celý ten příběh, tak teprve, až se vymluví, tak je verš ve 27. verši napsáno, potom začal od Mojžíše a všech proroků a vyprávěl jim, co to tam je všechno o něm psáno. Všimněte si, jak je tady strašně důležitý ten postup. Nejdřív skutečně nechá mluvit, nejdřív naslouchá, i když ví odpověď na jejich otázky. Ale dokud by oni neřekli to, co je v nich, tak by nebyli schopni poslouchat. Člověka v krizi je třeba nejdříve nechat vymluvit. A potom teprve je schopný něco přijímat. A začali jim vyprávět všechna písma. Znali ta slova? Znali. Oni moc dobře ty texty znali. Tak proč jim nerozuměli předtím? Protože měli mlhu před očima. Protože žili v představě svých iluzí, svých představ, jak to má vypadat. Oni si mysleli, že to takhle bude. Ono to bylo jinak. A najednou Ježíš jim to jinak začíná stavět do světla písma. A verš 30. A když byli spolu s nimi u stolu, to ještě předtím somrovali, aby s nimi zůstal, protože si nedovedli představit, že by odešel, vzal chléb, vzdal díky, lámal a rozdával jim. Víte, v čem je tohle ten moment strašně důležitý? Ježíš vrátil učedníky před zkušenost zklamání. On je vrátil k těm momentům, které byly pro ně nábožensky, vnitřně, duchovně i lidsky velmi silné. Do chvíle, kdy ještě věřili, že ty věci budou tak, jak si oni představovali, ale on jim je tím vším předtím dal do jiného světla a teď s nimi láme chléb. Teď znovu. Jako kdyby ta událost nebyla, on je tam vrací na začátek, aby teď teprve pochopili. A oni pochopili, protože ve verši 31. je napsáno, že v té chvíli se jim otevřeli oči, oni ho poznali, on jim zmizel a ono jim to nevadilo. Protože je tam jenom napsána taková malá zmínka, zatímco předtím, než tam došli do těch Emaus, prosili, aby s nimi zůstal, protože už je pozdě. Teďka on zmizí a oni jenom, prostě tady napsáno, zmizel jejich očím. A navzdory tomu, že už byla noc, tak se sebrali a utíkali do Jeruzaléma. Teď to musíme říct, protože teď prozřeli. Přátelé, prozření z iluzí, to je úžasná věc.
Chvíli to bolí, ale potom. Díky tomu, že Ježíš nezavrhl, že s nimi zůstal, že byl s nimi, že je neodsoudil, že je tím nechal projít, že jim otevřel oči a že oni konečně prozřeli. V tom příběhu je řada naučení i pro nás. Krize, v níž zápasíme mezi svými představami a pravdou, jsou legitimní. Neodsuzujme nikoho za to, že prožívá krizi. I když se nám zdá, že se nám všechny jistoty otřesou, je to dobré. Protože když se třese síto, vypadne to, co nemá cenu. Zůstane jenom to, co cenu má. Nechte občas zatřást sítem své víry. Nechte občas zatřást sítem svých představ. Je to dobře, protože se oddělí to dobré od toho, co se tam doneslo časem, co čas požehnal a posvětil. Ne Pán Bůh. Co požehnali a posvětili naše přání a iluze. Ne to, že to tak je. Je pravdou, že v důsledku takových krizí přichází dno, že člověk nevidí východisko. Ale východisko vždycky existuje. Máme dvě možnosti, buď toto se vrátit, anebo jít dál. Paní Kiblerosová říká, že je důležité jít dál. Jsem přesvědčený o tom, že kdyby učedníci nešli dál, tak nikdy nebyly letnice. Kdyby nešli dál, nevím, hypotetická úvaha, byli bychom tady? Prostě řešení nepřišlo samo od sebe. Přišel tam pád na dno, přišlo rozčarování, ale také přišla schopnost naslouchat, znovu slyšet. Slyšet věci v novém světle, v novém obrazu. A to pomohlo k pochopení a uzdravení. Krize, jakkoliv to platí i v oblasti víry, nejsou selháním, ale příležitostí. Co s ní uděláš? Můžeš brečet nad tím, že to je všechno jinak. A nebo můžeš prožít osvobození od představ. Osvobození od představ může bolet, ale teprve pak se žije život v realitě. A realita je také krásná. Příběh učedníků z cesty do Emaus je pro nás nadějí. Někdy můžeš mít pocit jako učedníci. Minulost se sype jako domek z karet a budoucnost je v mlze. Modli se za to, aby se k této cestě, tvé cestě, přidal Ježíš jako tenkrát na cestě k učedníkům. Všechno mu řekni a pak mlč. On tě snad otevře oči. Na modlitbě mu vypovídej všechna svá zklamání, ale pak mlč a naslouchej. Až spadnou šupiny z očí, až ustoupí mlha, budeš se divit. Je ale také výzvou, jak snadno posuzujeme nebo dokonce odsuzujeme ty druhé. Naučme se Ježíšovu postoji a nemějme za cíl rychlé otevírání očí druhým lidem. Rychlé otevírání očí může uplížit. Vám i jim. V tom je ten příběh Ježíšovy milosti. A co je to nejpodstatnější? Bůh neopouští člověka ani tenkrát, když se nechá svést vlastními představami. Bratr Fridlin měl, já jsem ho nezažil, byl to kdysi předseda generální konference, já jsem od něho pouze četl jedno jediné kázání, to mě zůstalo hodně v paměti, bratr Šustek nám ho kdysi na semináři dal. To kázání se mělo název Kázání o nenaplněném proroctví, nebo nenaplněných proroctvích. A z toho kázání si pamatuju jen jednu jedinou větu. Je to přesně tak, jako se vším. Já vždycky říkám, že voda teče sítem, ale když síto zůstane mokré, je to dobré. Většinu z toho, co jsem řekl, zapomenete.
Ale když si zapamatujete to, že nikdy to nemáme vzdávat, tak to stálo za to. A bratr Fridlin v tom kázání řekl jednu jedinou větu, kterou si pamatuju. Můžeme mít výklad, své výklady na proroctví, která se ještě nenaplnila. Můžeme vykládat proroctví, kterým nerozumíme a hledat v nich naplnění, tak, jak je vnímáme, jak tomu rozumíme v té době. Ale nikdy bychom neměli na svých výkladech ulpět tolik, abychom kvůli ním zavrhli pravdu, když se to stane jinak. Mějte představy, mějte sny a mějte iluze. Bez nich by to v našem životě bylo hodně suché. Ale nemějme iluze a představy tak moc, aby když se to stane jinak, abychom kvůli tomu zavrhli pravdu. A to jak o Bohu, o církvi, o modlitbě, ale i o církvi, o nás, o vztazích, jeden o druhém. V životě jsou představy a iluze krásné. Pravda je důležitější. A na té je třeba stavět. Cesta do Emaus, která předcházela letnicím, je obrazem toho, co se může stát s námi. Je důležité být na cestě, nezastavit se. Mít otevřené uši a srdce. Nelpět na představách. Nechat se jím oslovit. Dovolit, aby nám spadly šupiny z očí. A pak zase poběžíme, jak učedníci do Jeruzaléma. Amen. Že vyznáváme, že i my jsme se stali často obětí vlastních představ a zklamání v představách, že nám to všechno způsobilo nemalé problémy v osobním životě. Vyznáváme, že jsme tyto stavy často vnímali jako vlastní selhání, jako selhání naší víry. Odpusť nám, že jsme si mysleli, že jsi nás opustil ty a že jsme ti lhostejní. Že jsme tebe vinili z toho, co jsme si sami způsobili. A tak prosíme, sejmi mlhu z našich očí, abychom viděli správně. Dej nám schopnost rozpoznat pravdu od iluzí a představ. Prosíme taky o sílu pro nová povstání ze zklamání. Prosíme za bratry a sestry v tomto společenství, kteří právě v tomto čase prožívají nějaké krize,
aby nezmalomyslněli a dokázali znovu začít. Prosíme za sebe, abychom je dokázali podržet a ne podrazit. A společně s učedníky voláme, zůstaň s námi. Amen.